Kolbás, máme točit tu pozvánku. Já nemůžu ven. Darik, jsme kapela Modrá skalice Nejsme. a zveme tě na Backstage of Stařeč. To bude 18.7. a vidíte, jak prší, vy to asi nevidíte, ale my to vidíme a Ale cítíme. v backstage. Drž hubu, je nám zima a takhle rozhodně nebude na backstage, protože bude krásně, bude to super festival. Budeme hrát asi ve 3 hodiny a bude tam na nás narváno, je vám to jasný. A bude tam taky hrát spousta kapel, všechny si je fakt nepamatuju, ale bude tam Volant, bude tam Invalidní důchod, bude tam... Co tam bude? Modrá skalice. Ale to už si říkal. Prostě bude toho tam hrozně. Hele, bude to super, bude to ve Starčí na Nivě na hokejovém stadionu, bývalý možná. A to je tak celý, hele přijďte, bude to super.